Může Battlefield 2042 i po roce neustálých updateů, patchů a oprav konkurovat Call of Duty? A rovnou vám řeknu, že ne, nemůže, ale není to zase tak úplně špatně. A hned si řekneme proč. Když Battlefield vyšel, tak ta hra byla v hrozném stavu. Málo obsahu, hra nefungovala, zabugovaná, prostě s tou hrou se pojelo strašně a strašně moc problémů. Naštěstí, po roce vydání ta hra je fajn, je to spoustu obsahu, spoustu věcí je opravených a ta hra už je konečně zase zábavná. No ale i přesto, že ta hra je konečně po roce spravená, jak to, že teda nemůže konkurovat Call of Duty? No, je to vlastně hrozně jednoduchý. Battlefield se nesnaží být Call of Duty. Battlefield 2042 nebo jakýkoliv i jiný Battlefield je úplně něco jiného, než je právě Call of Duty. Call of Duty je prostě close combat, neustále rychlá akce, jak už jsem zmiňoval v minulých videích. Call of Duty je za mě neustále rychlá akce, furt běháte, furt se něco děje. Proto třeba pro mě Warzone není úplně Call of Duty, protože to postrádá ten správný smysl toho Call of Duty. Ve Warzone máte obrovskou mapu, kde kolikrát nemáte co dělat, vy můžete běhat, jezdit a nikoho nepotkáte. Proto pro mě Warzone není zas tak úplně Call of Duty, protože to není neustále rychlá akce. Proto Battlefield je daleko víc rychlejší a akční než právě Warzone. Ale furt to není nic oproti Call of Duty multiplayeru, kde ta akce je daleko, daleko rychlejší a svižnější. Jak ale říkám, to úplně neznamená, že to je špatně. To, co dělá Battlefield, je tak unikátní, že se už dá mluvit o úplně jiném stylu FPS střílečky. Neříkám, že Battlefield je nějak ultra jedinečný a úžasný. Já osobně tu sérii mám hrozně rád. Za mě osobně je Battlefield série jedna z nejlepších, co se týče multiplayeru. Vždycky budu ohromený tím, jak obrovský ten Battlefield může být a jak obrovský může vypadat. To, že na vás spadne mrakodrap, to, že prostě vybouchne raketa na celou mapu, to, že do té mapy vletí tornádo a všechny to rozhází a rozjebe, to je prostě něco, co je pro Battlefield typický. A to je něco, čeho Call of Duty nikdy nemůže dosáhnout. Ale to neznamená, že to je nutně špatně. Call of Duty a Battlefield jsou tak specifický, že jediní, s kým můžou konkurovat, jsou sami se sebou. Tím pádem Call of Duty může konkurovat jenom starší díly Call of Duty. Battlefield to samý. Tyhle ty dvě značky prostě na trhu nemají konkurenta, se kterým by se mohli přijít o nějaký pofidérní první místo, protože každý dělá něco jiného. To, co dělá Battlefield, tak dělá sakra dobře. To, co dělá Call of Duty, tak dělá taky sakra dobře. Ale není to to samý. I když to jsou obě dvě multiplayerové FPSky, každá ta hra je prostě jiná. Takže jaký je teda vlastně novej Battlefield, nebo v úvozovkách novej? No po tom roce, co to všechno upravili, vylepšili a spravili a přidali spoustu obsahu, tak ta hra je fakt super. Takže pokud si chcete na chvilku odpočinout od Call of Duty, tak nový Battlefield v úvozovkách novej, prostě poslední Battlefield, určitě doporučuji. Zároveň ta hra je v EA Play, zároveň i v Game Passu, takže pokud si tu hru nechcete kupovat a jenom si ji vyzkoušet, stačí se předplatit jednu z těch dvou věcí a tu hru můžete hrát v úzovkách zdarma. Co se týče nějakého konkurenta Call of Duty, tak tu byl jenom jeden potenciální konkurent Call of Duty. A to byl Medal of Honor, neboli Medal of Honor. Jak tomu chcete říkat, to už je na vás. Tady ta série bohužel skončila v roce 2012. Každopádně jenom jedna tady ta série mohla ve skutečnosti konkurovat Call of Duty, protože měla perk systém, killstreak systém, mapy byly stejně malý a ta hra byla hodně podobná Call of Duty. Bohužel ta série skončila, tím pádem Call of Duty dneska nemá žádného konkurenta, co se multiplayeru týče. A ano, jsou tu jiný multiplayerové hry jako Apex, jako Titanfall, ale žádná z nich není úplně to samý jako Call of Duty nebo ten samý princip. Pokud by se někdy v budoucnu vrátila série Medal of Honor, tak ano, Call of Duty už by mohla mít zase dalšího konkurenta, tím pádem by se mohla zlepšovat. A třeba bychom se dočkali i takový věci, že by skill-based matchmaking nebyl, ale to je jenom takový moje zbožný přání. Každopádně, co si myslíte tady o tom vy, když tak napište dolů do komentářů. Jsem hodně zvědavý, jestli se vám ten nový Battlefield v úvozovkách novej, nebo spíš poslední Battlefield prostě líbí, nebo ne. Každopádně mějte se hezky, přeju příjemný zbytek dne a zatím čus. Gotcha!